Tohle nakupování přes e-shopy a vyzvedávání v Alzaboxech vám teda velice oblíbené. Hele, nevím jak vy, jo, ale já jsem tím ušetřil už takovýho času, jo, než jezdit tam někam do Alzy, čekat fronty a tohleto. Za 45 korun vám to dají do boxu a vyzvednete si to úplně v pohodě. Sledujte denní vlog, mám linku 5. Vypnutý blikačky. Tak hele, všechno odkontrolovaný, opípaný, tága na obou stranách stanovišť, protože na holině kusá kolej, takže se pojede potom zase z dalšího stanoviště, ale to je samozřejmě pro ty, kteří jsou dnes na mém YouTube kanále poprvé. No, celkem 4 holině. A víte, kolikrát se tam podívám? Dvakrát. Mám 2 přestávky na Andělu, takže bude držkovka. No, já už teďkon se musím chystat. Skočím ještě pro kafe a jdu na to. Jo. Rychle. Hele, vůbec si nedělejte žádný naděje, že v té holině bude nějaký čas. Zase. Máme jenom 9 minut. Taký natáčení není čas vůbec na těch linkách. Přes den. To jste se lekli, co? To jste se lekli. Marmeláďáci, že neuvidíte tramvaj. No, to víš, takový je život, hele. Prostě nestačilo se nic natáčet už. Nestačilo se. No. Co? Trošku pozlovení od Jarky Vraky, že jo? Trošku pozlovení, ale ne, hele. Zase, kdybych nestačilo nic natočit, tak to celý smažu, jo? To jako, no, tak to bych vám neudělal, a vy, kteří máte ty tramvaje rádi, na rozdíl ode mě. Já mám ráda jenom v době služby. Jinak mi to tak nějak moc neříká. Ale vy, kteří je máte rádi, tak tady máte dojezd do Holině. Ale fakticky se toho tam moc jako nedalo stihnout, jo? Protože jako ty jízdní řády jsou tak našponovaný, že tam si člověk maximálně, no, podívejte se. Já si zatím dokrouhám tu druhou okurku. Tak. Odjezd z konečné za 1 minutu.
oproti těm časům, který tam jsou na té Ince 5, jo, těch obratovým, že to jezdíte jako taky máte zpoždění, já jsem taky měl zpoždění. Sice ne tak enormní, ale bylo to třeba 3-4 minuty. A ono, když pak máte třeba 12-10 minut na konci, že jo, tak je to i znát, no. Hele, ale oproti tomu jsou tam luxusní přestávky na Andělu. Jedna má, člověče, 40 minut a ta druhá má dokonce 50 minut. Dvě přestávky. Takže vemte si to, já jsem ráno vyjížděl a jedal jsem na ten, na tu, do toho Šotoušova. Já tomu říkám Šotoušov, jo, protože ono, když je hezký počasí, dneska tam teda nebyli, ku podivu, tak bych to přejmenovala z Holině na Šotoušov, jo, protože tam jich je kolikrát hodně. Tak. Ale... Čekej. Musím strouhat. No, byla jsem dobře najezené. Ano, byla. No. Samozřejmě kde jinde, než u Sekerek. Na Andělu. No, jeďte. A při té druhé přestávce, tam jsem stihla dokonce do toho obchoďáku na Novém Smíchově, protože... No, a zaplať pánbůh, hele, druhá přestávka na Smíchmajstru, už je 10:30, za chvilku přijede tramvaj, pojedu jenom na Žižkov, zpátky do Holině a pak už na střídání. Tak první přestávka byla dobrá polivčička, víte, co byla ta druhá? No a co je v té tašce, to vám neřeknu, protože až přijde čas, Nebuďte zvědaví, budete brzo starý. Tak. A ještě mám tady pro vás aktuální informaci. Jo, jestli jsem si dala odměnu. Každopádně. No hele, kafe už jsem měla, jo. Tak jsem si teďkon dala sladkou tečku. Hele. Ochutnejte. S vajícným koňakem, to je odměna za tuhle tu pětku. Si myslíte, že Jarka Broky se bude nějakým způsobem omezovat? To vůbec. Hele, tady tenhle tu okurku, jo? Máte rádi chrastavac? Chrastavac, to je... Chrastavac se to řekne srbsky. Po českou okurku se těším, jestli pojedu letos vůbec, člověče, jestli pojedu do Černý hory, tyjo, jako no, tam ty okurky z toho trhu, no to jsou výborný, ani se vychladějí, je. Já vůbec jako, a kam vůbec vlastně pojedu letos, tyjo? Já jako nemám jako nějaký plány ještě, nebo co, že jo, no, nebo já vám o nich vlastně neříkám, no. Tak ono to pro vás vyjde na stejno, že jo, to je jasný. Tak, hele. Včerejším dnem neděle byla taková zlomová, jak jsem vám to říkala v tom sobotním téma live, nebo kdy to bylo, v pátek téma live, že začnu odmazávat komentáře, na který nebudu chtít odpovídat, anebo který nebudu chtít, aby tam byly. To znamená, že už se tam nebudou objevovat komentáře typu, jak se mám, co dělám, jestli budu nadávat hejtrům, jo, a takovýhle krávoviny. Prosím vás, jestli vás můžu poprosit, a vy, kteří jste neviděli to téma live, tak si to když tak poslechnete, protože tam byla docela, ta diskuze byla docela plamená, protože já už na to fakticky nemám čas, abych odpovídal na takovýhle krávoviny, jo. A vyjadřujte se jenom k těm konkrétním videům. Normálně to video, který je konkrétní, tak jako líbí se, když napíšete, že se vám nelíbí, nebo že by to mělo být nějak jinak, no tak jako to tam klidně nechte, jo, já vám na to taky odpovím, no, jako co, jo. Ale zase na druhou stranu, já když někomu odpovídám na videa, tak odpovídám jenom kladně. A když se mi něco nelíbí, tak to vypnu v polovině. No, to udělejte vy, normálně odejděte pryč z toho. Já vůbec nemám jako potřebu se líbit všem. To je právě ten show business, jo? To je založený na tom, že vlastně vás lidi musí milovat a taky vás musí nenávidět. No, to není nic jiného show business. Akorát, že jsem to teď pojala trošku jako s víc tou realitou, takže vlastně
vy vlastně se dozvídáte, jak je to vlastně v tom mým životním běhu jako doopravdy, jo? Že už nevidíte jenom úryvky z těch jednotlivých videí, které byly jenom odsuť až podsuť. Hm? Tak. Počkej, ještě musíme vyřešit taky jednu věc. Já si tady mám tohoto dostrouhám. Výborná. Byla fakt si taky, člověče. Když jste si koupili dvě, tak jedna přišla na 9 korun. No, akce už skončila. Tak. Dneska jsem se zvolila tohleto odpoledne takový pročišťovací. Jo. A kdybyste se ptali, jako co tady mám za nějaký nápoj, tak ten nápoj mám tady. A okurková voda. Výborná. Hele. Ještě jeden nešvar, který tady je a který chci s váma si probrat, tak to je, když dám příklad, jako já vám neodpovím na nějaký komentář, protože já odpovídám jednou za 24 hodin. Buď to stihnu hned, anebo prostě až do 24 hodin, tak nedělejte jednu věc, že ten samej komentář nepřekopírujte na další video. To je taky nepřípustný, já to budu odmazávat a může se stát, že vám odmažu úplně všechny, i když ten komentář je třeba dobrý. On tohle ten jako dobrý je, jo. Ale tenhle ten komentář má příběh. Já jsem dneska na Andělu vezla takovou partu takových náctiletých pubišů, jo. No tak jako, hele, všichni jsme byli mladí, že jo, no ale to bylo v tramvaji. Ej, chuchu, tak samozřejmě, že byli trošku hluční. No a co si myslíte, že já jsem udělal? Myslíte si, že jsem tam na ně jako letěla, aby se trošku sklidnili, nebo tohleto, hele. Všichni jsme byli mladí a tak jsem to nechala bejt a prostě bylo to v normě. Ale navíc jako, já jsem pak zjistila, že se tam předvádějí před nějakýma holkama. No pubiši, že jo, no tak jako, co od nich, jo. To je, vždycky, když jsou tyhle ty mladěsové jako pohromadě, tak je to jasný, že to je prostě, jo, ta tlupa, jo. A tohle to bylo i za nás, jo. Ale když jsou pak jako jednotliví, jo. No tak, víš, jako sami třeba jako by měli něco jako říct, no tak jako jsou prostě zaražený, jo. No, tak bývá, no tak až dospějou. Tak si to ještě užijou. Hele, ale já vám ten komentář přečtu, protože chci vysvětlit podstatu tohoto komentáře na video. Jo? Ten komentář se mi líbí, jo. Psal ho nějaký Teddy. Jeden z těch pubišů. Teda pardon, z těch maďarsů. Jo. Tak. Zdravím, Jarku Broky. Jen chci oznámit, že dneska 16.5.2022 přibližně v 11:30 jsme mne a mojí otravnou plus hlučnou no, třídu, tak jako bylo to v normě. Tohle to bylo v normě. To jsou daleko horší. Jste vezla linkou 5 na ohradu. Musím moc pochválit za klidnou a komfortní jízdu. Tak to potěšení na mý straně, to mě těší. No hele, to prostě jinak nejde, jo. A když je plná tramvaj lidí, že jo, takže kdybych třeba musela jako prudce zabrzdit, tak je to to. Stejně jsem měla zpoždění, takže stejně jsem měla tak nějakou prostě jako klidnou jízdu a já jako nejezdím tak, abych jako naháněla čas. Jo, za to nejsem placená. Já jsem placená za to, abych převezla lidi bezpečně z bodu A do bodu B. Hele, tedy já, tady máš ještě vsuvku jako postscriptum, jsi mi napsal, jo. Velice bych rád se s vámi, teď napsal si nikdy, jo, to je jedno. Takže já to chápu jako nikdy. Velice bych se s vámi někdy seznámil osobně. Hele, tedy tohle to mě píšou děcka pořád, jo, a já ti to říkám, a říkala jsem to i ve videu, já se nedomlouvám žádný osobní setkání s náctiletýma dětma. Sorry, jako jo, hele, já jsem osoba, je mi 57 let, jo, takže jsme de facto jako přes dvě generace. A pokud máš zájem mě poznat osobně, tak se domluv se svými rodiči, ať mě kontaktujou, jo, a domluvíme tu schůzku, můžeme si klidně sednout někam do cukrárny, dát si zmrzlinu, popovídat si. V každém případě bych ti stejně neřekla, jakou mám linku, jakou mám tramvaj, protože tohleto se snaží taky jako chválit, jako jaká jsem perfektní tramvajačka, a pak vlastně jsem zjistila, že chtějí zjistit, jakou mám třeba druhý den linku a tohleto, aby tam jako čekali, což nemám vůbec zájem o takovýhle věci. Opakuju se do těch videí.
Takže jedině přes rodiče. Jo, ať mě kontaktuje maminka nebo tatínek nebo nějaký jiný zákonný zastupce. A pokud mi potvrdí GDPR na kameru, tak ještě navíc můžeš být ve videu. Jako byl třeba Ondris teďkon, jo, přijel s této, teda s maminkou do Prahy, teta to spunktovala všechno, maminka potvrdila GDPR a Ondris byl ve videu. Myslím si, jestli jsi to neviděl, tak se podívej třeba na nějaký video z pátka nebo ze čtvrtka, nebo ze středy, no prostě nějaký to předposlední video, co to bylo. Ale žádný plánovaný setkání a už vůbec ne s dětma. Ale já jsem obezřetná v těch věcech, já neříkám, že by tohle to byl tvůj případ, ale pokud by toho chtěl někdo zneužít, tak stačí jenom, aby si potom nafotil, že jsem s tebou někde tohleto a začne šířit nějaký fámy. Jo, takže takhle, jedině přes rodiče. Jo, a jinak přes to vlak nejede. Žádný sednávání schůzek. Navíc já toho času mám tak málo, že jako nějaký povídání a vůbec jako povídání o tramvajích na to teda fakticky nemám náladu teda jako. Pokud tam budou rodiče, tak jak říkám, můžeme si sednout do cukrárny a to platí pro všechny teďkon jako tohleto, to neplatí teda jenom tady pro Teddyho. Jo, navíc ještě ten komentář Teddy. Jak jsem mluvila o těch duplicitních komentářech, že tohleto likviduju taky, tak byl to taky tvůj problém. Jo, hele, tady. Napsal si to dvakrát a napsal si to pod jiný video, takže na tom jednom to mažu. Tak, odstranit. Nedá se nic dělat, ale nastal čas, doba. Některý to nazývají cenzurou, mě to je úplně jedno, jak to některý nazývají. Nastal čas, doba, že prostě bude pořádek a bude pořádek ve všem. No, a všichni se naučí tak, jak to prostě říkám. A nebo můžou odejít, nebo můžou odejít. Já tady nikoho nezdržím. Jo, ale chci mít tady i v těch komentářích, tady chci mít vstřícný, klidný prostředí. Tak, myslím si, že já jsem k vám vstřícná až dost. To jste mohli vidět tady, jsme grilovali, teď kdo neviděl, tak vám dám do závěrečné obrazovky, jak jsme si grilovali špízek. A nebude poslední, protože já mám ráda taky tuhletu uvolněnou zábavu při tom livestreamu. Jo, dokážu se navodit taky do dobré atmosféry. A koukají na mě nejenom dětské, ale koukají na mě dospělí, dokoukají na mě celý rodiny a to mě těší. Ale jak říkám, musí mít všechno nějaký řád. Jo, odsud až pocud. Tak jo, takhle čau. Jo, počkej, já vám dneska nebudu říkat čau. Já vám dneska nebudu říkat ahoj Jarka Broky. Hele, já vám něco ukážu, jo. Martin tady poslal Adélku. Jo, hele. Tady je Adélka. A Adélka vám teďkon řekne rozloučení. Řekněte.